çok da ricanı yok. Bir kombinezle. Top. Na pravém sedadle dnes tedy klasické sestavení dvojice Roman Kresta a Petr Gross. Roman Kresta, možná, že to nevíte, možná, že to víte, ale se právě tímhletím... Po šestý, ale to musím se říct. Ano, šestinásobný vítěz Rally Český Krumlov, to je úplně absolutní rekord. A vítěz, rekordman Roman Kresta s Petrem Grossem. První místo. Krumlov jako takový je vždycky náročná soutěž. To počasí, které bylo hlavně v pátek, tomu ještě napomohlo. Myslím si, že bylo na Krumlově všechno. Pneumaty, které jsme použili, ty nejvíc rozezané na full vodu, pomlhu, láta, všeho. Ten pátek byl opravdu náročný. Dneska už to bylo tak svým způsobem, o tom neudělal žádnou chybu, hlavně pro nás. Ti ostatní zatím poháry nedostanou, myslím za úspěchy ve třídách a ve skupinách a v dalších.